Oni mě chtěli vidět dole. Oni mě chtěli vidět dole. Jak na to dnešní výhře, jak jsi se připravoval na dnešní zápas? Šlo to všechno dobře a akorát jsem měl zlomenou ruku a po té zlomené ruce jsem měl zápasil. Naštěstí dobře, takže všechno dobře. Jsi spokojený se svým výsledkem? Ano, jsem. Jo? Jo, jo. A jak oslavíš dnešní výhru? Asi si to teď tady užiju tenhle večer a pak se dobře vyspím konečně. A máš kritiku ke svému soupeři? Nemám teď žádný. Děkujeme. Díky. Gratuluju.